Při natáčení filmu je nezbytné dobré zázemí, protože ve štábu musí všechno šlapat jako hodinky, a to včetně dopravy. Pokud se točí v Ostravě a herci jezdí z Prahy, jde někdy přímo o logistické manévry. Třeba Marek Němec hrál večer v Praze divadlo, o půlnoci nasedl do auta a jel do Ostravy. Tam od rána natáčel svou roli šarmantního sportovce a večer už hrál zase v Praze. Musím. Čau. Ahoj. Čau. Proto je důležité mít k dispozici dost pohodlných vozů a ty poskytl štábu komedie Za vším hledej ženu významný opavský dealer škodovek firma Adif. Herci tak jakoby mimochodem absolvovali předváděcí jízdy. Jak jsi to mohla udělat? Nevím.